dá se říct, ale s určitou platností světového formátu, která nás reprezentovala jak na mistrovství Evropy, tak na mistrovství světa. Myslím si, že byla velice úspěšná. Dá se říct, že to bylo zásluhou i jeho tatínka. A tady to, co slyšíte, netýká se jenom Lucky Panačkové, ale i Teresky Gromanové, která taky se účastnila. Ano, vážení přátelé, ano, já jsem si nevšiml, omlouvám se, Teresko, gratuluji k tomu umístění na DSK. Já budu gratulovat až po půlnoci. A teďka vy děti, co budete dostávat ceny, prosím vás, tady toto by měl být váš vzor. Takže chovejte se slušně, když dostanete malý pohár, než ji budete kopat do kotníku nebo něco takového. Takže vážení přátelé, máme tady dvě nejrychlejší ženy České republiky. Dá se říct, i v první desítce dvě nejrychlejší ženy, které pocházejí a narodily se v České republice. A tyto dvě ženy předají ceny našim nejmenším účastníkům Moravského poháru. Dívej se na ně, jak úplně hladový, čučujou, čekají. Nemáme zdržovat děcka, takže do pozoru všichni, nesete tady jako bezdomovci. A začínáme kubaturou Mladí 50. Takže vážení přátelé, v mladých 50 se umístil na 12. místě za rok 2009 Daniel Kobec. Danieli, jsi tady? Ano, Danieli. 12. ze startovním číslem 8. Danieli, pojď. Daniel tady není. Danieli, my tě vidíme, pojď mezi nás. Chceš to ty, nebo nechceš to ty? Můžeš se postavit tam velká do té řady, to je úplně jedno. Na 10. místě a to bude masakr, to bude Vincent Chantinelli. Ano, a on tady není, že? Je to Francouz, protože vidíte, co v moravském poháru jezdí za ESA. Nebo co dokázal moravský pohár, že i do moravského poháru se přijdou svést jezdci z francouzské. Ale přijdou se jenom svést, protože jsou zapojení s tím, takže z Francie už tady nemohli dorazit, že? Velká křižovatka, co nám to tady Pavel říkal, kdo je tata, pes. Dále máme tady Tomáše Nigrina. Je tady Tomáš Nigrin? Není, takže na 9. místě je Marek Pytlík. Pytlíku, neschovávej se, obyšky z pytle ven. Máme tady dále na 8. místě, je to Filip Škorpík. Ten tady taky určitě není, takže na 7. místě Jan Maleček. Na 7. místě Jan Maleček, je tady někde? Není. Takže pokračujeme dál, pokračujeme na 6. místo. A na 6. místě se umístila se startovním číslem 25 Izabela Tačínová. Ta tady taky není, nebo z kuláru jsme dostali, že tady je jenom jeden jezdec, tady tyhle ty mladých. Takže na 3. místě se umístil Petr Cempl. Ano, je to syn žabího muže. Je to syn starého Cempra. Ten plán byl velký, říkal Petr. Ano, je to zatím mladý žabák, ale jde vidět, že asi poháru a všeho mají doma dost, protože není schopen tady přijít a otec tady taky není. Takže jedeme dál. Vážení přátelé, a na 2. místě se nám umístil, holky, teď mě řekněte, prosím vás, komu vy ty ceny předáte. Takže na 2. místě se umístil se startovním číslem 24 Jáchym Galáš. Takže taky není, nemá zájem. Takže na 1. místě se stal se startovním číslem 12 a stal se vítězem moravského poháru ve třídě Mladí 50 za rok 2009. Libore, a řekni to. Je to Martin Augustín! Roky na plat! Pojď. No, se předává Tereska.